Zdravím, to jsem zase já, ten šprýmovní učitel angličtiny. V tomto videu si vysvětlíme sloveso be, ale dneska mám s sebou asistenta. Já to budu říkat anglicky a můj asistent bude překládat. Opakujte po mně. I am a teacher. Já jsem učitel. I am a teacher. Já jsem učitel. He is also a teacher. On je také učitel. No. He is also a teacher. On je také učitel. No, he is also a teacher. On je také učitel. Okay. We are teachers. My jsme učitelé. We are teachers. My jsme učitelé. Dobře, jak vidíte, očividně v tom máme zmatek, takže si to půjdeme vysvětlit. Sloveso být se v češtině dost mění. Jedno je to jsem, jedno je to jsou, jste, jsme. Kdo se v tom má vyznat? Výhodou angličtiny je, že máme pouze 3 verze slovesa být v přítomném čase. Is, am, are. Pojďme si ukázat, jak vlastně fungují. Jak se řekne já jsem? I am. I am. Ty jsi? You are. On je? He is. Ona je? She is. A co když to není ani on, ani ona, ale je to třeba pes? It is. Opakujte po mně. I am, you are, he is, she is, it is. Já jsem, ty jsi, on je, ona je, ono je. Pojďme si to ukázat na větách. I am a teacher. You are a student. He is a man. She is a woman. It is an animal. It is also an animal. And it is also an animal. Pokud tady mluvíme o jednom člověku nebo o jednom zvířeti, použijeme I am, you are, he is, she is, it is. No ale co když jich bude víc? My jsme. We are. Vy jste. You are. Oni jsou. They are. We are, you are, they are. We are people. You are my students. They are parents. And they are animals. Ještě jednou. I am, you are, he is, she is, it is. We are, you are, they are. Je to jednoduché. Já jsem, ty jsi, on je, ona je, ono je. My jsme, vy jste, oni jsou. I am, you are, he is, she is, it is. We are, you are, they are. Comprende? Dobře, teď už bychom to mohli zvládnout bez problémů. Opakujte po mně. I'm the boss here. Já jsem tady šéf. No, I'm the boss here. Já jsem tady šéf. No, I'm the boss here. Já jsem tady šéf. Okay, he's the boss here. Já jsem tady šéf. Tak jo, to je ode mě vše, nezapomeňte dát odběr, tohleto video si pusťte aspoň 10krát, ať už to konečně umíte a naschle u příštího videa. Čau!